Necháme fotografii. Pojďte čtyři děti za námi. A druhý ročník Usové Open ligy vyhrálo družstvo Hostelávky Rešov 1. Takže ještě chvíličku vydržíme pro fotografii. Můžeme? Tak. Třetí místo. Brno Útěchov 2. Pojďte za námi. Bčko, pojďte za námi, Rudečka je maní B. Trnovice, Vojka, pojďte za námi. Jsou držiteli putovního poháru v kategorii starší. Necháme fotografii. Takže